Dámy a pánové, je to tady díl, na který jsem čekal neskutečně dlouhou dobu a dočkal jsem se, bohužel, uh, no vlastně bohužel. Bohudík. Bohudík. Tady, tady není jarda. Tady... <laughs> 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 kámo, bude mít nervy, fest nervy, až to uslyší. <laughs> ne, ne, já <laughs> ale jsem že srandu. Ale pistolero jsou většinou ve dvou, kámo. Je to tak. Jo, takže prostě... Jarošku, prostě... promiň, ale... Jarulí. a ještě pro tebe mám jednu zprávu, jo. Koukej, co mám za čepici koukej. Okay. A nevezmu si ji, protože tady nejsiš ty a nemůžeš na to dohlídnout. Jo, počkej, on takže... tě vždycky nutí, aby si za tu survivor jo, A minul jsi nějaký ty uši, nebo co Kámo, to bylo tam, nějaký, kouf, ty, jo, dáme to. No. Jo, vidím to. Takže dneska bez čemice, protože tady je Jarouš a nemá to kdo ho hlídat. Nicméně, <laughs> přejdeme k hlavní věci, dámy a pánové. Reality Show Podcast a naším dnešním hostem je Hatris. Ahoj, děkuji moc čau, za pozvání, bráško. děkuji moc krát, vítám. Ne, vítám. vítám. můžeš je vítat. Můžu vás vítat? Já tady kamo, nejsem jako ten, kdo by vás měl vítat, ale tak vítám uh, vás všechny. Jaroušek tady není, protože je nemocný, no. tak doufám, že se brzo uzdraví. Každopádně já jsem strašně rád, že tady seš a musím říct ze začátku uh, prozradit lidem, což asi vědí, že my dva se známe poměrně dlouho. Ano. Já jsem byl u tebe na streamu několikrát. několikrát a bylo, tak, to, bylo to boží. Bylo to skvělý. A vlastně se, my dva <laughs> jsme se spolu i o Survivoru samotným několikrát bavili. Mm -hmm. uh, napadlo by tě tenkrát, když jsme se spolu bavili, že to fakt klapne a že skončíš jako v top čtyřce? Kamaráde, nikdy v životě. V životě by mě to nenapadlo, že jsme to vlastně kolikrát spolu řešili. I ty si vlastně v jednu dobu si pamatuju říkal, že bys jako Aha. přemýšlel, že bys tam šel, že to mm -hmm. máš rád, tu soutěž. A vlastně vůbec, vůbec, kam mě nenapadlo, že tam někdy budu a že skončím čtvrté, jakože neskutečný je to, neskutečný. A teď tady vlastně sedím uhum. s tebou v ja, jako... podcastu a bavíme se tady ja. o Survivoru, v kterém já jsem byl. To, to je jako strašně zvláštní až, jako no. Uh, myslíš si, že to je pro tebe takový štěstí v neštěstí, že si vlastně to štěstí je, že si dokázal tu top čtyřku a neštěstí, že si byl takovýhle kruček od toho se fakt dostat do toho finále, kdyby si podle mě měl veliký šance jako vyhrát? Mm. No je to jak říkáš, no eko jako bych to asi neřekl. prostě uh -huh. uh, na jednu stranu jsem určitě jsem spokojený, byl jsem tam uh -huh. fakt dlouhou dobu 75 dní, že jo. A skončil jsem čtvrtý. Na druhou stranu ty šance tam prostě ještě byly, no. Uh -huh. jak, jak samozřejmě v tom souboji o imunitu, kde jsem prostě podělal tu skládačku, <laughs> tak i potom jako v tom duelu s Mikem, no, kde to bylo jako těsný, ale prostě asi to dopadlo no. tak jak mělo, no. Za mě je strašně super, když někdo odejde z té hry uh, a najednou tady teďka je vlastně v té realitě, ale může si říct, měl jsem ikonické momenty. Mm -hmm. A já si myslím, že ty jsi jich pár měl. Jo, Pojďme jo. si projít nějaký. Napadá ti něco takhle v hlavě. Mně třeba jako jeden z prvních ikonických momentů, uh, co si já vybavím hnedka, mm -hmm. je tvoje lhaní Radkovi. Mm -hmm. <laughs> že? Že? <Kámo. laughs> Kámo, já jak tě znám ještě, ne, Aha. tak já jsem tam na to koukal a říkám Ty umíral. si... umíral. Prosím vás, už, už zbavte ho, zbavte ho toho, už prosím odejděte, vypněte kamery a nechte ho žít. Kámo, já jsem byl z toho úplně hotovej. Jak ty jsi se jako cítil, to mě vys... Kámo, a ještě to hodil na svoji nejlepší kamarádku tam, aha, aha. tak jsi normální. Jo, ale to bylo, to bylo součást prostě fakt taktiky, ono to... ať, <laughs> to počkej, ať to vypadá jako, jakkoliv blbě. Mm -hmm. Já vždycky jsem, já, já, jsem strašně rád, že třeba můžu i některé ty kroky osvětlit, jo. No, tak jo. to mě zajímá, Pojď do to. no, tak tam šlo o to, že Radek to na mě vlastně jako vybalil, já jsem to nečekal. Aha takže jsem vlastně jako neměl nic připraveného. Žádná příprava. Že? Neměl můl, můl, žádná můl. příprava, jsem nevěděl, co na mě vybalí. A takže jsem jako proto to vypadalo tak, jak to vypadalo, že jsem úplně vařil z vody, úplně. A nechtěl uh -huh. jsem říct nějakou jako kravinu, protože Radek byl hodně takový citlivý. Uh -huh. Radek byl strašně citlivý člověk, který jako hrozně vnímal to, co řekneš. A já, kdybych uh -huh. řekl něco, co ho v podstatě naštve, nebo co ho nějakým způsobem jako uh, herně urazí, uh -huh. tak on by se jako uh, před mnou jako zavřel úplně dveře. A já jsem byl v tu dobu skoro jediný Kterýmu jako Radek věřil. Jo. A my jsme vlastně nechtěli, nebo já jsem nechtěl, aby jsme jako přišli vlastně od ty nějaké potenciální informace od něj. Mm -hmm. On byl hodně jako velký špekulant, on byl jako i dobrý, jako on hodně vymýšlel a tohle. Mm -hmm. Takže já jsem říkal, hele, já když teď vlastně Radkovi založu. Přijdeš o něj? Přijdu o něj. Tak to je obrovská škoda, protože on nikomu ty informace jinýmu v tu dobu neříkal. Jenom jo. mě, jo. Mm -hmm. Takže já jsem potřeboval vymyslet něco takového, jako abych ho jako já nezradil. Proto jsem to vlastně rychle hodil na Týnu, protože tam to bylo jedno. Hmm. Jo? On Týně hlavně, stejně nic neříkal. Hlavně ve výsledku ty si tak nějakým způsobem i tím, že si prozradil tu týnu, tak si zachraňoval to spojenectví, který ty máš s Radkem, ale těžíte z toho i s týnou. No, o to šlo. Je to tak, že jo? To, o to celý šlo, protože my jsme vlastně, to spojenství s Radkem bylo vlastně Jenom v tu ty... chvíli takový jako já, a bylo to jako na oko, bylo to v podstatě, uh -huh. já jsem držel s Martym a s Týnou, uh -huh. jo, ale my jsme potřebovali od Radka informace, takže já jsem věděl, že jako když Radka zradím, tak Radek nade mnou prostě normálně jako ten zavře dveře a už mi nikdy nic neřekne, uh -huh. jo. A bude třeba potom jako nějakým způsobem hrát proti nám. Uh -huh. Ale Radek, jelikož mi všechno říkal v tu dobu, tak já jsem ho potřeboval prostě udržet. Takže jsem to prostě hodil na týnu. A tam to bylo jedno, protože on týně stejně nic neříkal. Jo. jo. Takže o to šlo, to byl taktický tah prostě, jo, samozřejmě tý na mě potom ale já jsem mi to vysvětlil, Týna byla taková, já jsem mi to vysvětlil, prostě říkám, hele, takhle to je a to fakt jako, jo, to je fakt jako taktická, taktický tah, ale samozřejmě na té obrazovce v té televizi to vypadalo všelijak, ale já jsem k tomu měl svůj důvod, já jsem mm -hmm. k tomu měl opravdu hráčský důvod, jo, takže já jsem Radka znal, já jsem věděl přesně, jaký Radek je, a on strašně to bral jako citlivě, tady ty věci. Víš, on vždycky říkal, že chtěl hrát tu hru jako s těma, který může věřit a jít jo. s nimi až do toho. Jo? A já jo. jsem byl jeden z nich v tu chvíli. A věděl jsem, že jakmile ho zradím, tak je konec. Jo. A to byla škoda, to bylo zbytečné. Tak jsem to radši hodil na Tínku, u který to prostě bylo jedno. Tam Radek to měl jako jo, na salámu, jako jestli, jestli týna o něm něco říkala nebo ne. Tam šlo o to hlavně, abych jo. já nebyl ten špatný před Radkem. Jo, takže Chápu. to byl opravdu jako to byl fakt jako hráčský tak, ať se to nezdálo. Uhum. Jo, já to měl promyšlený v tu dobu, ať si lidi třeba můžou říkat, jo, že ty vole, vypadalo to vtipně, mi se to líbilo, taky já jsem se smál, ale fakt jsem to měl promyšlený v tu chvíli. Takže, takže to jsem takhle zahrál na rádiu jako habadíru, no. OK. Bylo, bylo to uh, hej, myslíš si, že tvoje profese ti mohla nějakým způsobem škodit v tom survivoru v rámci toho, že tvoje profese je streamování uhum. a já nevím, že spoustu třeba lidí nemusí úplně vědět, jako jak probíhá streamování, mhm. ale já jsem u toho párkrát byl a musím říct, že to je, že to není jednoduchý. Protože ty vlastně jakoby komunikuješ třeba konkrétně ty komunikuješ se stovkama lidí. No, jasně. Ale vlastně mluvíš jenom ty. Mhm. Jo. A kámo, ty jsi zvyklej Jakoby fakt třeba těch tři, čtyři hodiny streamování odjet jako na pána. Když to já si pamatuju, když jsem u tebe byl, tak jsem třeba po dvou hodinách si to říkal, úplně vyčerpaný, si říkal že? kámo, jak tohle to můžeš jako dávat. No, vole. No. jo? A jsi zvyklý mluvit. Mm. A jsi zvyklý mluvit často. A vlastně jsi zvyklý mluvit, i když ti lidi neodpovídají. Myslíš si, že ti to mohlo v nějakém případě uškodit právě tohle na tom ostrově? 100%, 100%, 100%, Stoprocentně. A, a všímal jsi to i ty sám na sobě, když jsi ty díly? Jo. Jo? Jo. No, přímo. Protože jsme tady vždycky seděli a říkáme si, já, já vyzvaním všechno. My vždycky, kámo, on strašně mluví. To je vůbec, Říkám, říkáme, hej, mu ale kámo, on zavřený. No, to, vím, to já to přiznávám tohle, naprosto Aha. jsem s tím úplně v pohodě a já jsem strašně užvaněný a ukecaný člověk, já to vím, vím to, mám to určitě z té profese a mám to i jakoby, tak obecně jsem takový člověk, jsem hodně takový jo. komunikativní. Vlastně, ty bys ani nemohl dělat tu profesi, kdyby jsi takovýhle nebyl doopravdy. Právě, no to nemůžeš, streamer jo. musí být takovejhle, jo. takže jo, ale do toho survivoru to samozřejmě nebylo tak dobrý, občas, <laughs> protože <laughs> jsem byl užvaněný, vím to, uh -huh. vyžvanil jsem i to, co jsem neměl <laughs> kolikrát. A jo, to uznávám, to uznávám. Takže to mi 100% nějakým způsobem uškodilo. A od toho tam pak byla Týnka, nebo třeba i Marty kolikrát, kteří mě tak jako korigovali, uhum. ale tak o tom je ta aliance zase, jo, jakože uh, jeden ti pomůže s něčím, ty mu zase pomůžeš něčím jiným, ja. to je, o tom to je, ale jako uznávám to určitě, já jsem byl strašně užvaněný a jo, já milu furt něco, no. Vlastně první, úplně první věc, kdy se dostal do problémů v rámci toho, jak moc, jako by si mluvil, byla hnedka jedna z prvních kmenovek, kdy se dostal do konfliktu s Martym a s Mikýřem jo, ohledně toho, jak tě tam osočili jo. z okrádání uh, děcek a takové. Li... Tak si myslím, že tam právě, uh, ačkoliv si to možná nevnímáš, ale myslím si, že ty ses do těch problémů tam dostal sám, mm -hmm. protože ty jsi byl ten, který to inicioval který, potom. který to tam no, vytáhnul. já vím, já vím. No. nemyslíš si, že to je třeba škoda teďka jako zpětně? Jasně, že, je. že jo? Jo, jo. Ale zase to je ta tvoje huba pro Za prvé jako. je to moje huba a za druhý je to, jsou to nějaké emoce na tom, Aha. na tom ostrově. Jo? v tu chvíli mě to samozřejmě jako štvalo, protože uh, teď, když se na to koukám zpětně, tak si říkám, ty jsme vůbec taky to jako vytahovali. Jo? My jsme mm. se potom samozřejmě i potom jako s Martym a s Mikířem bavili mm. a vlastně jsme se všichni shodli, jsme se jako navzájem omluvili sami sobě, podali jsme se na ruce a vlastně jsme si jako řekli, že to bylo úplně zbytečný, že to byla kravina. Uhum. Ale v tu chvíli prostě tam máš ty emoce úplně jiný a to tě no. to prostě jako štvé, že ti tam jako někdo takhle jako osočí, když jako to jako není pravda. A tak tě to prostě jako, tak, tě to, tak to chceš řešit, prostě <laughs> chceš to, tady, řešit. Jak to tady, no. Jak to tedy okrádáš ty děti? Že? tak bude, samozřejmě trochu. <laughs> ne, jsi... <laughs> ne. Já jsem si tě tady a zastával. Já jsem si tady zastával. Já, já jsem viděl. jsi že... to? Uhum. Já jsem to tady říkal, že jsem dokonce s tebou byl několikrát ano. u toho streamu. A ta komunikace, ty, jak ty komunikuješ s těma lidma, tak mě přijde naprosto úžasně férová. Jako. A vím, že jsem byl svědkem kolikrát ty sám si říkal tomu dotyčnému neblázni, už se uklidněte. No, jasně. Víš, Když jako, tam že začnou lidi bláznit a posílat tam ja. třeba jako nějak větší ja. částky peněz, tak už je ti to až takový jako trapný. Ja. Takže jasně, hele, to jako, to byl takový prostě kec, který tam jako vyletěl mm. a vlastně v tu chvíli. I když to řekl Mikey, tak vlastně on, dá se říct, osočil všechny streamery, že? On řekl, když jsi streamer, tak okrádáš lidi. Ja. Takže to nebylo jenom na mě, to bylo obecně na všemi ja, streamery. A to je přece ja, blbost, jo, ja. jakože logicky se nad tím zamyslíš. Jasně, jsou tam i mladší fanoušci a jasně, určitě ti občas nějaký i mladší fanoušek nějakou korunu pošle, uh -huh. ale to není jako, že bys někoho zaplý okrádal, to jako vůbec. To je vždycky je to dobrovolný. to za první. Uh -huh. A za druhý, jako jestli ti ten fanoušek tamhle z kapesního pošle stovku, eh, dneska. Dneska ty děti mají větší kapesný než mi vejplatu, pomalu. <laughs> tak <laughs> uh, uh, určitě asi, asi, asi pohybu, že tam je jedenáctiletý dítě, který dostalo od tatínka stovku a uh, ten. A když tam a, je, tak to asi stejně jako neovlivní. A hlavně, ne, prostě. no za prvý a za druhý, hlavně ten člověk ani nemá kartu, že jo, no. nebo jako, jo, chápeš, ne? to ani nejde. No, já se si si, že to do, to to tohohle, do, tohohle je kravina, asi aby jsme i zabředávali. Já si spíš jediný, co myslím, že stejně tvoje cílová skupina nejsou ty děcka úplný, jako. Rozhodně no, ne. Většinou ta FIFA komunita, tady to, většinou už, už jsou jsem trošku, viděl, trošku že, starší kluci. No. A no. to je jedno, hele, opusme tohle Jasně. to téma klidně. Uh, další ikonická věc za mě, že kámo, ty jsi tam přijel jako týpek a první, co tam na všechny vybalil, je, že by. Mm -hmm. <laughs> tak jsi normální, kámo, jako. <laughs> Jakože nenávidíš mořský plody? Jo, nenávidím mořský plody. To je bomba, plody, ne no. to je super, tak jedeš na ostrov, kde jsou mořský plody. Tak jedeš na ostrov, ale jako hele, na tvoji omlu, na tvojí, jakoby, uh, Obranu. obranu. Tak tam stejně jako se žádná tam ryba chytit nebylo, nedá, kámo. kámo takže jako, třeba koukám vole. na všechny survivory a jako málo kdy se tam podaří chytit něco, co by se dalo opravdu jako sníst. Kámo, teda. já jsem tam za, za celých 75 dní viděl asi jednu rybu, takže... No, <laughs> kámo, a víš proč? Protože tam všichni s**oři, co by tam ty ryby no, dělali, vlastně, kámo. No, rávě, kámo že by tam, by tam, tam žrali h... by tam, ty ryby, totálně. <laughs> takže ne, tam jako vůbec nic nebylo. Tam se jako nedalo nic chytat, absolutně, takže... ale. ale ale je to vtipný, no jasně, no. jako já nemám rád mořský plody. A... OK, tak ty nedávíš mořský plody, ale jsi frajer, který tam zabije tarantuly hmm. a se žerejí, tak jsi normální kámo. Co to, ty jako, co to jako bylo? Nevím vůbec, co na mě tak nějak jako vělo, jsem jí tam viděl tu tarantuly na zemi. Říkám, tak pojď. Tak jsem jí má jako zase takový jako, jako Koliká den to zhruba bylo, pamatuješ si to? to nevím. Bylo to u Titánu, takže už to muselo být určitě jako pod, po 18. dní Aha. a bylo to před sloučením samozřejmě, takže já nevím, třeba 30. 35. 30. No. něco takového, já si myslím, jo, odhaduju. <laughs> tak jsem jí tou tyčí a pak říkám, tak co s ní? Tak první, jakože ze srandy na bodu na tyč a na a kapudu vystrašit trochu holky, že jo, hrozná legrace. kámo, tak to jsme tady říkali s Járou, že bys to udělal mě, tak se do doteď nebavíme. No, viď. a kdyby to udělal reálně i někdo mě, tak kdyby přijel bych za mnou s tou tarantu, tak, taky jako vlastně... já nenávidím ty pavouky, ale vlastně v tu chvíli, když jako zabiješ ty, tak je to takového něco jiného, nevím, jako prostě... když jsi zabije na tebe. to je, ne, jako, to jsem, rozdíl, ne, myslel jsem tak, že když by zabil někdo jiný běžel mě vystrašit. Takže jsem jí napí, napíchnul ten klacek a vlastně běžel jsem z to, toho, tak jsem tam vystrašil Jeny, že jo, týnku a to. A pak říkám, tak to jsem měl jenom jako do toho popela, nevím, tak já, jako to asi nebudu, já jsem, si jako, já jsem to jako reálně nic nechtěl. Uh -huh. A pak mě to vlastně napadlo, říkám, ty já to jsi, ochutnám, že tak jsme tady, že jo, Survivor, tak aspoň nějaký zážitek, tak jsem to ochutnal a on to ku podivu fakt jako nebylo úplně špatný, tak fakt? jsem dal ochutnat Ivan tam musel cítit ty chloubky ne? Ty chloupky tam trochu byly, To je ohavnostné. To, no, ale ty vole, zase, to je zase jiná věc. Na tom ostrově, jak v úzovkách jsi vlastně schopný sežrat všechno, že máš ten hlad. Tak třeba teď tady, kdyby mi to někdo dal, tak to nesežeru. Jo. Ale tam, jo, ti to nepřišlo zase tak hrozný. Aho. Prostě jak jsem to jako křup, křupalo to tohle a nějak jsem ty chloupky ani jako nevnímal. Aha. Jako nebylo to tak hrozný. Fakt jako jsem čekal, že to bude horší a jsem tam poslal tu tarantuli a dobrý. Víš, je strašně zajímavý. Uh, zajímavý je, že ty jsi uh, byl vlastně v kmeni lovců. Mm -hmm. Jo, Uh, což vlastně... Kde se nelovilo. <laughs> kde se jakoby vůbec nelovilo, dá se říct. Ale zároveň i, že když budeme brát uh, v rámci trendů a v rámci něčeho, jak jsou lidi známí a co frčí, tak ty jsi byl pro mě, protože já jsem asi ovlivněný trošku, no, ale pro mě si já... byl jeden z těch jakoby známějších, když budu brát v potaz i Titány. Sejdil jako. mm -hmm, mm -hmm. jsi to trošku nebo, nebo z, jako jsi to neřešil nějak a tak jakože asi. Já to třeba takhle jako osobně neberu, Aha. ale tak jako jasně, že mi to lidi třeba říkali, že jako. Mi říkali, že by že, třeba že mohl, být v titánech, mohl být v Titánech rovnou, no. jasně, jo. Jasně, jo. jasně, říkali mi to, ale jako já jsem to nějak osobně neřešil, jako mě to bylo jedno. Myslíš, že by to změnilo něco v té hře, se byl v Titánech? Asi jo, tak jako myslím, že určitě. Jo. Jako nevím co, Aha. ale. Asi jo, tak asi bych tam měl úplně jiný aliance, že jo? Hrál bych s jinýma hmm. lidma, byl bych jako, no to víš, že by to změnilo podle mě hodně. Ale jako nevím jak, samozřejmě, ale Aha. tak jako je to velký rozdíl, že jo? když jsi v jiném kmeni, takže jako určitě by uh, se, se hrálo jinak. Byl jsi překvapený z toho spádu v tom kmeni lovců, co se tam začalo dít ohledně těch uh, hráčů, co chtěli domů? Mm, no, jakože, jako překvapený jsem asi svým způsobem byl, uh -huh. ale. Jako dokážu to pochopit, no. Jo? Dokážu to pochopit, jako... To je ten rozdíl právě mezi těma lidma, co sedějí doma. Ano. A líbí se mi, že spousty z vás, co tu seděli, tak to mají docela pochopení, ale mrzí je to. Jo, mám to jako, stejně. Že, mám že to tě, stejně, tě to mrzí, česně. že k tomu došlo, ale nějakým způsobem to dokážeš pochopit. No, já to třeba z pozice diváka naprosto chápu, že ty lidi mm. jsou naštvaní, protože na tohle jako reálně koukat nechceš. To je prostě mm. nuda a jako, jako, televizní divák to samozřejmě odsuzuju. To je jasný. A nelíbí se mi to, protože sám bych na tohle jako nechtěl koukat. Ale zase na druhou stranu chápu ty lidi, kteří tam byli a jako je to fakt jako... Já sám jsem tam jako... A to si myslím, že jsem jako oproti třeba některým jako obecně jako siln, silná jako osobnost jako mentálně nebo víš, jako psychicky a to. A teď, když prostě jsem tam viděl ty některý lidi, kteří byli v tomhle lenco jako vodost slabší a tam, tak se jako nevím, hmm. že chtěli domů. Jako nedivím, no. Jako neříkám, nepodporuju to, ale jako nějak hmm. chápu to, no. Jak jsi musel jako psychicky pomáhat na ostrově, když se ti pomalinku prostě trošku jako bortila tvoje první, jedna z prvních aliancí prostě na té straně lovců, protože jsi byl vlastně s Filipem, hmm. s Kubou Bínou a, a vlastně najednou ti mizej pod rukama, jako. Hmm. Víš, jako že myslím si, že ta... To, ten ten switch pak pro tebe byl v rámci jako docela v pohodě jako že to nebylo úplně tak hrozný, ne? Ten switch byl úplně že jako jedna z nejlepších no. věcí, co se mi vůbec no. na survivoru stala. upřímně. Jo, já, si, já tomu taky věřím. Jako... Já tomu taky věřím, no. V tu chvíli jsem byl samozřejmě z toho úplně hotovej, Aha. protože jsem si říkal, ty jako No, a jak si s tím jako pracoval sám v sobě jako s tím, že prostě teďka najednou ti odpadávají lidi z aliance jako. No tak, uh... Mně no takhle, já když jsem byl, um, vlastně když vypadl uh, Kuba třeba nebo Filip, Aha. tak já už byl jako u už Titánu, jsi byl u titánu že? takže už byl, to, takže to vlastně jsem nevnímal, ještě, to mi ale, bylo v uvozovkách ale třeba, jedno. Ok, jo. v uvozovkách, ale vlastně byl jsi tam už v situacích, kdy se jako mluvilo o tom, že vlastně ti chtějí odcházet, to jsi tam ještě byl, ne? To jo, že to jo, jo, to jo. Řešil jsi to nějak jako v jo, hlavě? Jo, tak je to nepříjemný, to víš, že jo, to je to nepříjemný. Že vlastně nemůžeš uh, počítat s tím, že ten kluk tady bude a jako jako, jako z začátku hlavně s tím Filipem jsme to řešili, že? takže jako a i pak ten Kuba, jak měl problém s tím uchem, to jsem tam Aha. ještě byl, tak jako nechceš, aby se tady to stalo. Nechceš, aby ti ty lidi odešli, protože za první jsou to tvoji kamarádi, cítíš se s nima dobře Aha. a za druhý prostě jsou to jakoby Soulmenovci, jo, takže jako seš s nima v alianci Aha. a ty ty hlasy potřebuješ, jako jo. Takže to je, je to strašně nepříjemný to jako to, to je to poslední, co chceš, aby ti tady odešel takovýhle člověk. Takže jako, je to je, to, je to naprt. ale říkám, v tu chvíli, kdy já jsem vlastně byl u Titánu, tak jsem to uhum. tak už nevnímal, že když pak šel třeba Filip nebo Kuba, tak v tu chvíli jsou to v úzovkách pro tebe soupeři, jo? takže i když jsem je měl pořád jakoby nějak rád uhum. v tu dobu, ale to víš, už to, už to bereš jinak. Ty jako, no. si říkáš hejtrys. Do, dostal jsi svého nicknameu, myslíš? Jako v rámci těch hejtů, co přišli? Jo, v rámci hejtů, no to, to, to myslím, že jsem ještě Musíš se upgrade-oval? Se koná upgrade do, řekoj, Hades Prime? Ano, Hades Prime Time. <laughs> no, tak jo, no, tím že bylo to Jak se s tím pral? Je uh... asi něco, je něco jiného, když se vrátíš a přijde to na jednou všechno, hmm. než když ty už jsi doma a prolínáš se tím. Mm, Víš, určitě, jako, že vy jste byli no. strašně dlouho doma, no, takže jasně. to pro tebe bylo strašně moc, jako podle mě, reálný, to, co všechno ti muselo jako chodit. Jaký to bylo? No, jako nepříjemný, no. Hodně nepříjemný. Je to jako, že... A to jsi docela jako vodolný, jo, ne? Jo, jako... to jsem hodně vodolný. Že a nejsi i... jako ten ne, typ, jako já. Že se zsypal. Že... No. To ne, to nejsem. No. A i tak to bylo nepříjemný. jakože Fakt, jako, že fakt mh, jako Stovky zpráv? Stovky zpráv. Stovky zpráv. A... Uh jako takhle, já se, já se kvůli tomu nesesypu, jo, než bych jako někde potom v koutě doma brečel kvůli tomu a to, mm -hmm. ale jako nebudu lhát, ale jako, že to je příjemný, to je, jako, je to fakt nepříjemný, jako prase, to jako, mm. a hlavně když, já nevím, no, jakože že mrzí tě to, protože jako, já jsem se v té soutěži chtěl nějak jako prezentovat jako prostě takový, jaký jsem, že jaký mě ano. znáš i ty, prostě ano. takový jako veselý, vtipný, prdlej týpek, jako nikomu jsem tam nedělal nic zlýho, byl jsem ze všema, jsem vycházel nějak jako v pohodě, víc, snažil jsem se prostě tak nějak být jako normální, jako nějak, Nevím. Nemám za to, že bych tam dělal něco špatného, dobrý, nějaké moje přitakávání, tohle i k tomu mám samozřejmě nějakým způsobem jako vysvětlení, proč to tak bylo, Aha. ale, ale jako to, že jsem tam někomu přitakával, nebo já nevím, tak to neznamená, že by se měla stranit taková vlna hejtu. a... Jako takhle, na druhou stranu musím říct, že bylo i strašně moc jako pozitivních komentářů, jako stovky, mm. možná tisíce zpráv, jako to bylo hrozně hezký, ale i tak, mm. jako ty hejty, to víš, že mi to mrzelo strašně, takže, ale jo, říkám, tak nějak jsem s tím pracoval, uh, snažil jsem se to jako co nejméně vnímat a prostě uh, snažit se jakoby, snažit se spíš vnímat ty pozitivní komentáře, jo, než ty mm. hejty, ale to víš, že jo, jako hele, jako nebudu tady dělat frajera, jako že řeknu, hele, mám to jako Jo, uhum. prostě to víš, že, to, to ví, že mě to zasáhlo a mrzelo mě to hodně. Uh, měl jsi někdy tendence jako se zapojit do těch debat uh, na sociálních sítích? Párkrát jo, no. jo? Jako, párkrát jsem se i zapojil. Že už to bylo jako Aha. třeba zahranou, když jsem potřeboval jako to vypustit, jako, to vypustit že, no, za no, sebe. A jo? Jo. párkrát jsem tam i třeba na nějakých Facebookových skupinách, jsem tam napsal třeba jako nějaký jako, uh, příspěvek k vysvětlení k něčemu danému, ale v to víš v tu chvíli, prostě, kdy ty lidi jako do tebe jedou. Tak si nenechají vysvětlit jako vůbec nic, jo. Jo. že jako a ty víš, nejhorší, že ty jako fakt víš, že, že to píšeš to, už s tím, že víš, že to že nic to nemá cenu. No. A hlavně jo. ty víš, že uh, ty jsi na tom ostrově byl. Já tam byl, jo. jo, prostě já vím, jak to opravdu bylo. A teď, že v, jako v té televizi to vypadá Aha. jinak, já to chápu, ty lidi posuzují to, co vidějí v televizi jo. logicky. Oni tam nebyli s náma na Ostrově. Takže vlastně Aha. já se to jako v úzovkách nezlobím, protože oni fakt jako, jo, ale na druhou stranu ty víš, že to bylo jako by jinak, a že za to jako nemůžeš třeba za tu danou věc, úplně tolik. A jsi za ní jakoby odsuzovaný jako neprávem, tak se snažíš jakoby nějakým způsobem bránit. Aha. Ale ty lidi to neví, že to tak bylo, takže oni si to nenechají vysvětlit. Jo? Takže jako <coughs> věděl jsem, že věděl jsem, že v tu dobu, kdy se strhne ta lavina toho hejtu, Aha. tak s tím neuděláš vůbec nic. Tak jsem se potom odlásil z těch všech skupin, ja. a vlastně jsem to přestal sledovat a bylo mi paradoxně líp. To je krásný. Takže no. úplně jsem to začal jako ignorovat ty hejty. Když mi někdo napsal na Instagram jako no do PMK, tak jsem to normálně smazal, zablokoval jsem toho člověka a mám klid, jako uhum. víš, takže jako, a to není jako, že bych byl jako nějaký srap, že ho zablokuju, já spíš nechci mít prostě, aby mi, aby mi chodili na můj profil negativní lidi, kteří mají v sobě zlobu, víš, jako je. že, co by tam dělali, já tam taky lidi nepotřebuju, takže... Kdyby se s ním sám popsat na nějaký škále citlivosti 1 až 10, 10 nejvíc, jak moc jsi citlivý člověk? Ty varo, to je strašně zajímavá otázka. Víš proč? Protože já jsem jako někdy. Berme to třeba před Survivorem a třeba to, co se dělo na Survivoru, neřešme, ale třeba to před Survivorem. Jak bys mi odpověděl před Survivorem? No, před Survivorem bych řekl asi jako třeba tak čtyrku. Aha. To je právě to, co mě zajímá. No. Jeho? Protože já jsem tě, já bych tě taky dal. Já bych tě takhle, jak jsem tě znal jak, jak tě znám, dal bych tě v rámci citlivosti, jako že mi přijdeš strašně pozitivní vždycky, jako a, hmm. a vlastně jsme spolu v nějakých fakapy řešili třeba jednou jsme řešili nějaké nepříjemné věci Jasně. spolu, jako a to jsem jako viděl, že, že dáváš furt jako v pohodě, hmm. jako. Takže bych tě dal taky na tu trojku čtyrku, čtyrku, trojka třeba, čtyrka. No, jako, no, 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 no. Jo. A a teď po Survivoru? Co, co se změnilo jako na tom Survivoru? Co ti tam jako došlo všechno, kámo? Protože mě osobně dojal strašně dopis, jo, který jsi měl. Jo, jo, jo. A vlastně to byla úplně jiná poloha hejtryse, kterou, kterou znám. No, a byl Že jsem, jsem... Jako ukápla i slza. Nebo když vypadla jo. Kristýnka, že jsem tam budelek. Čekal jsi to ty sám od sebe, že to může přijít na tom Survivoru? No ani ne, no, se přiznám. Ani že ne. ne. Já jsem si myslel, že budu úplně v pohodě. Já jsem si to myslel no. taky. A hlavně ne, já, já se... jsem si myslel to, že si to taky budeš myslet. Jo, jo. <laughs> Takhle. No, <přesně. laughs> no, a to je ono, no. Já jsem totiž, ještě si pamatuju, že vlastně ty minulý Survivory, když já jsem jako koukal a teď tam vždycky měli ty dopisy, hmm. že? tak že jo, měl to propovídky, a ne? já, já říkal jsem říkal, to jsou... Je to <laughs> Jsem říkal, ty ale jak tam z toho dělají, ty vole, tak jdeš do Survivoru, ne? Tak jako, co tam kvůli tomu děláš, tak takovýhle caviky, ne? Ani ne, to ani neměsíc, jo, vole, co, co ti může chybět, vole? Kámo, tak jsem se tak ohromně zmílil a omlouvám se všem minulým účastníkům, na který jsem, jako, s kterých jsem si dělal srandu, že fakt jsem zjistil, že to je jako brutál, jakože že opravdu tě to tam tak jako úplně změní ty pocity a všechno ty emoce, že uh -huh. tam prostě ti přijde dopis a koukáš na to, jak na svatý obrázek, jo, že Já jsem to mluv. to je fakt mazec, jako fakt je to mazec, takže uh, ukápla mi slza a uh, no, bral jsem to jako by docela jako Emotivně, no. Ani jsem to nečekal, fakt jsem to nečekal. Uh -huh. Já jsem si myslel, že budu fakt jako v pohodě. Když jsem viděl, že ty dopisy jakoby jsme vyhráli, že pak jako přijdou, já jsem si říkal, no. jo, pohodička. Furt ještě do poslední chvíle. Do poslední jako... chvíle a hlavně i jako když jsme ten souboj měli o ty dopisy, tak, no před tím soubojem však všichni, ty uh -huh. dopisy, to musíme vyhrát a jako jo. já, abych bych radši jídlo. Byl to ten souboj, jak Bandurko no, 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 to byl ten hátek to pokazal jo, jo, jo. Bandurko no. A já jsem si říkal, já jsem si říkal, ty vole, jako kdyby tady bylo radši jídlo, tak já budu radši jako popravdě jako za jídlo, jo, než dopis. To bylo úplně Kámo, země. a pak, Kámo, pak to byla skoro nejlepší odměna, co jsme měli, upřímně, hustý, no. do dneška. Aha. Takže jak se to jako vlastně mění, no. Ale sám jsem to nečekal, že mě to takhle jako, jako vezme uh -huh. a bylo to hezký, no. Takže fakt ty emoce se tam úplně jako celkově jako promění hrozně. To byla jedna emoce. Druhou emoci jsem určitě viděl, když vypadla Kristýnka. Mm -hmm. Tam byl asi hodně zasáhnutý, To týdne. jsem byl úplně jako v... No. To jsem byl v bylo to možná i tím, že je něco jiného, když ti vypadne spojenec a čeká se to, nebo když se to stane, když to vůbec nečekáš? Naprosto přesně, naprosto přesně. Za prvý, za prvý jak říkáš, jsem to vůbec nečekal, to za prvý. Aha. A za druhý to prostě v tu chvíli byla pro mě úplně ta nejbližší osoba. Jo, měl jsem tam Martyho, který jsem že jo, taky v tom, si byli na, nějak na stejno, ale prostě s Týnkou jsem byl Aha. úplně od začátku, ještě u lovců. Jo. jo. Takže... A zajímá mě. Podezříval si třeba aspoň na to chvilinku, že to Marty věděl? Ne, Nepodez, ne, vůbec ne. byl jsem si jistý, jistý prostě. že Marty by to neudělal. Já jsem kámo, jo. to jsem to si byl na milion procent jistý. Já jo. jsem jako Marty mu věřil na milion, na milion procent, aby že by to neudělal. Le, pokud si pamatuju dobře, tak první, co bylo, se podíval na Martyho. Mm -hmm. Že jo, jako že Co seděli, se děje? Že jo. Jo, jo jo, takné, jo, jo. Myslím, jo, že jo. Tam jo. Seděli a první je, co jo, že se udělal jako, jako kámo, kámo, co se to děje. A on byl taky jako vyjevený. A ne, to jsem jako to nebylo vůbec podezřívavě, to spíš jenom jako, že tak nějak jako víš, jako ty vole, co go. Okay. Ale vůbec jsem si nemyslel, že by to Marty jako věděl. Aha. Absolutně. Já vím, že by Marty by to neudělal. Jako, a tam byl právě tady ten obrovský rozdíl. My jsme se o tom právě už jako pohře, jako teď bavili s Martym i s Pirátem, Aha. vlastně i s Týnkou, když jsme se jako vlastně viděli všichni. Tak jsme se bavili, že tam byl právě ten obrovský rozdíl, co třeba lidi vůbec jako neví. Když právě tehdy potom přišla ta zrada na Mikyho, že já s Martym a Marty s Pirátem, tam ten vztah byl úplně na jiný úrovni, lidsky, uh -huh. než prostě s tím Mikim. Jo? Uh -huh. Miky, a teď to nemyslím vůbec jako zlé, vůči Mikimu nebo něco, to absolutně, jenom to se snažím jako vysvětlit. Jo? Uh -huh. Proč se to stalo? Protože prostě Miki tam s nima byl v alianci. Jo? Ale já s Martým jsem to měl ještě trošku na jiném levelu než jako aliančně a to uhum. samý Márty s Pirátem. Jo. jo? Proto se to potom stalo, že vlastně se to dopadlo takhle, že oni vlastně jo. Jako dali přednost v úvozovkách mě před Mikim. Jo? Protože já... tam ta lidská stránka hraje jo. mnohem větší roli, než si lidi myslí. Já osobně uh, nemůžu mluvit za ostatní fanoušky Survivora, ale já jsem to cejtil z toho důvodu, že znám osobně tebe mm -hmm. a znám osobně i Sebastiana. Mm -hmm. Tudíž... Já jsem tam ohromně cejtil, že Sebastian byl s Mikem, mm -hmm. a pirát byl s, s Martinem, přesně. Tudíž mě to ani jako tak jako extrémně nepřekvapilo, no jasně. to co se pak jako udělalo jako. Mm, jo. Mm. Samozřejmě to, že Pirát s Mikem tam prostě hráli pak u dlouhou dobu spolu, tak to lidi asi nějakým způsobem jako svazovalo jasně. k tomu, že měli ten pocit, že jsou fakt jako nerozlučná, nerozlučná dvojka, dvojka určitě. ale já jsem věděl stoprocentně, že pro něj Marty bude Víš. daleko vejš, ano. hnedka A jak se vrátí. To jako. takhle, to A takhle to jako bylo. No A jasně. v momentě, kdy jeho největší brácha tam dovede nevlastního bráchu Tomáše, Jasně tak. tak za mě bylo úplně jasný, že to takhle musí skončit. Ano, jako. ano. A tohle právě třeba lidi vůbec jako podle jo. mě neví, víš? jakože jo. ty tam máš, ty vidíš v té televizi nějaký aliance, ale ty vlastně nevíš, jaký jsou ty pocity těch lidí jako lidsky. Jo. Jo? To neříkám, že byli teď pozor, aby to z nějak blbě, že Aha. jako lidsky byl miky nějak špatný, nebo že jo. bysme jo, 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 jo měl rád, to vůbec. Ale prostě Máš tam nějaký žebříček, jo. Ja. A ten já jsem měl prostě s Martým úplně na té nejvyšší úrovni, a to samý Marty to měl s Pirátem. Ja. Jo. A proto, když prostě potom přišlo to, co přišlo, tak oni se museli nějaký, nebo takhle, museli se rozhodnout. Tam samozřejmě se to dalo zahrát i jinak. A nemusela přijít z na Mikyho, Samozřejmě, ja. mohl se vyhodit někdo jiný, logicky. Aha. Ale prostě udělalo se to takhle, no tak to vymyslelo se to takhle. To už je druhá věc, o tom jsem se nechtěl bavit, ale Aha. já jsem se chtěl bavit o tom, že prostě, uh, že dali přednost, jakoby, v tu chvíli mě. Hmm. Mm -hmm. Před tím Mikim, jo? Takže jako... Uh, tak, tak mě zajímá no. jedna věc, jo? No. Kdyby, hele, kdyby jenom, mm. tvůj osobní pocit. Mm. Ty a Marty byste byli ve finále. Mm -hmm. Kdo by dostal od Piráta hlas? Marty. Fakt? Josně. Myslíš si, že jo? Jo, jo? Pro, pro. A jako ani bych se nezlobil. A ty a Pirát, komu, děl, komu by dal Marty hlas? Ne. Jo? Mm. Fakt? Mm -hmm. Takhle si věříš? Mm -hmm. Nevěřím, já se to jako... Jo. Jo? Mm -hmm. To je hustý. Jo, jo, jo. Ale jakože bylo by to těsný, to jen pozor. Jako, uh -huh. ale, ale... Asi by záleželo i třeba na tom, jak by se to dál vyvíjelo ta hra? Třeba no, Třeba by z vás udělal něco jako většího? Taky, taky, ale... Uh... No, jsem si tím jistý, Víš, prostě. protože mě zaj uh, myslím, že lidi zajímá uh, rozuzlení toho trouhelníku. Mm -hmm, Víš, jakože mm -hmm. lidi mají rádi vědět, kdo koho má radši a takov no, Jo, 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 ale jako, no jasně já to chápu, no, prostě já mám, já mám rád oba dva strašně moc, jo. tak samozřejmě tak jako s Martinem jsem tam uh, byl mnohem delší dobu, Aha. že jo, takže Aha. s Martinem jsme prostě jo. úplně to, ale musím říct, že potom i jako, uh, když vlastně Marty vypad, tak s Pirátem My jsme tam zažili taky jako strašných věcí, strašnou srandu a <laughs> prostě. A co třeba? Jako různě, to nemůžu Elpistole bomby jste jeli prostě. No, uh, Prohluboval hele, se ten váš vztah tam prostě, jako těma zážitkama a tím strašný, všem, co jste vyváděli, strašný. jo? Hele, a to je právě taky ono, že prostě potom ono, jako tu, tu, tu hlášku, co vlastně zandal Miky na té kmenovce s tím kuželem, to Aha. se jako jelo, uh, tak uh, tak za prvý, já jsem samozřejmě jako pirátový vůbec jako, do... jako neles, jo, to, jako, to byla prostě hláška, kterou Miky chtěl nějakým způsobem se rozbít tu kmenovku klasicky, Aha. jo, a vlastně se mu to povedlo. To zase jako všechna čest. Aha. Ale e, tam šlo prostě o to, že my jsme opravdu jako s pirátem si strašně sedli, jo? a to není o tom, ty, jako že někomu lezeš do prdele. Prostě my jsme se tam fakt jako sedli, dělali jsme tam strašnou srandu, která třeba bohužel není ani na kamerách. No. Hmm. Různych... To je škoda. Je to škoda, ale ne, všechno se Aha. prostě natočí, že. Jasný, no. Se musíme my, no, ne, my jsme tam prostě fakt si jeli hmm. jako Hrozný, jako srandy a věci různý. a to je jedno. A, a o to se náš ten vztah prostě jako strašně prohluboval. Jo. A e, dospělo to dokonce potom už do takové fáze, že když, jsme tam, když nás tam bylo pět a vlastně byli jsme my s Pirátem proti vlastně té trojici, e, Miki a Marťas, tak e, my jsme věděli, že jednoho z nás budou hlasovat na té kmenovce. A my jsme byli v podstatě už tak dobrý jakoby parťáci, že my jsme ani jeden z nás nešel za nima a neřekl třeba, já jsem tam nešel, a řekl jsem třeba, a neřekl jsem jako ale hlasujte dneska jo. pro Piráta, prosím, jo. A nebo Pirát nešel za ním a dejte Tomáše, Vůbec. Jo. My jsme prostě, víš, že jsme byli takový, že jsme to nechali. Tak to je ta i ta hrdost, ne? Trošku jako chlap, chlapská. A ne, ne to jako, asi jako... ani ne. Já, jako já bych to jako hrdost ukázal hmm. jako ten, klině... ten, ten kodex přátelství. Jako... Právě, právě. Ten přátelský, jo? Ten, ten přátelský no, no. nějaký ten, že prostě mě by, bo, mě by to normálně v tu chvíli vůči němu bylo jako trapný jo. a blbý, že bych jako šel přemlouvat, ať napíšou jeho. Já vím, že samozřejmě je to hra, jo, je to hmm. hra, ale prostě v té hře ta lidská stránka jako. By, jako opravdu dělá velkou roli. Ok. Takže... Tak jo, hejti, já mám spousty dalších zajímavých otázek. Uh -huh. Ty pikantní co, budou na Hero co, Hero, předpokládám. Já ti pořádně rozmluvím ještě. Ok. <laughs> moc krát ti děkuju, kámo. Já taky tě děkuju, bylo to super. Vám moc krát děkujeme, že nás sledujete, my půjdeme na Hero Hero a Reality Show Podcast. Děkujeme, že jste s náma. Ciao. Čau. Čau. Co mě strašně zajímá. No. A lidi taky podle mě nejvíc, co zajímá, je zrada Mikíře prostě za prvý, jak, jak se to celý semlelo, mm -hmm. jakou ty si v tom hrál roli nebo nehrál, to už mi vysvětlíš. Már mm -hmm. se dozvěděl, že chtějí vyhlasovat mě, že přišla prostě nějaká jako, mm -hmm. přišla nabídka toho vyhlasovat mě, Aha. a vymýšleli nějaký plán, teda, jak udělat to, aby šel někdo jiný a ne já. Víte, co je nejlepší na tom Surveyoru? že pirátík má něco v hlavě a chce něco udělat a přijde za ním jeho spojenec a řekne mu to samý. To samý. Oni měli nějakou alianci hráčskou, mm -hmm. ale ty lidský prostě hodnoty mm -hmm. byly třeba mezi mnou a Martym, nebo mezi Martym a Pirátem prostě na vyšším levelu než s tím Mikim v tu dobu. Který ze všech hráčů, když se budeme bavit třeba o sloučení, byl pro tebe nejvíc nevyspytatelný. Nevyspytatelný, svým způsobem asi Radek. A máš v ruce imunitu. Tak ty vole, jako proč by si ji někomu dával? Víš, jakože... Nejepičtější moment za mě celého survivoru, tři imunity. Sám Ondra nazval tajtu kminovku legendárním, ale potom samozřejmě rejpalové, kteří prostě to komentujou z domova, od, z gauče. Uhum. Tak říkají, no to byl super herní, tak ty vole vyplácat tři imunity na jednoho člověka. Jak jsi užil grilování od Ondry, který si vás tam chtěl podávat za to, že nehrajete s Pirátem? Ondra nechápal ty naše pocity. Uhum, já je třeba chápal. No. Každopádně to bych chci říct, že jsi uh, měl další jeden emoční uh, zářez a to byla voda. Těšte se, bude pokračování, bude pokračování a více co se může stát. Může se stát, že tam přijde nějaký škrcení a bude z toho trilogie.